DJ Witch. Au. Mohli bychom si spolu zahrát nějakou hru, víš? Jenom ty a já ve sklepě, víš? Jenom ty a moje nenávist ve sklepě, víš? Chci vidět film o tom, jak pes mučí svýho pána. Chci vidět smrda zdrhat čokla, jak mu trhá záda. Chci vidět tuleně, jak seká typa do zátilku. Natočte to, puste mi to, chci to vidět aspoň chvilku. Chci vidět kočku, jak to děcko kopne do palice, jak tu rozmazenou močku i hned zavře do krabice. Ukaž malý kotě, který topí 4 lidi v řece. Dej lovce a tygra spolu do jedné klece. Ukaž mi opici, jak tajce stáhne z kůže. Chci vidět chirurgicky rovnej, krásný průřez. Chci vidět umírat ty chorý mrtky na koridě. Rozbodaný toreador, chci to vidět jako svině. Chci vidět prase, jak ti prostřelí ten tupej mozek. Malý štěně, jak tě veme a mrde tě vozek. Chci vidět slona, jak ti řeže zuby, láme kosti. Chci vidět, jak na tobě jede kůň, dáme dosti. Jseš mi odpornej, chtěl bych tě hrozně mučit. Jak to, že máš ruce a nohy, když nemáš